dámy a pánové, spoluobčané. Děkuju za pozvání na tuhletu akci. Jak slyšíte na mém hlase, dal jsem jí přednost před svým zdravím. Udělal jsem to rád. Protože bych se s vámi chtěl rozdělit o některé věci, které jsem ještě nikdy neřekl a které mi připadají hodně vážné. Takže děkuju za to pozvání. Já jsem byl požádán, abych tady mluvil o Evropské unii. Nevím, jestli to víte, ale já jsem svůj první řeč proti Evropské unii pronesl někdy v květnu 2003, tedy před tím referendem o vstupu. Bylo to takové, že už mě podruhé nepozvali na žádné shromáždění, které bylo v rámci těch akcí, ale to je jedno. Ono už tehdy v tom roce 2003 bylo jasné, že ta Evropská unie, že to smrdí, že to bude průšvih a že to musí skončit nějakým velkým debaklem. Možná, že mnozí z vás na to pamatujete. Tehdy nám slibovali takové tři věci. Slibovali nám prosperitu, bezpečnost a že se v Čechách přestane krást. Pamatujete na to? Tak se podívejme, jak to vypadá s tou prosperitou. Dneska je v České republice podle oficiálních statistik 300 tisíc a reálně 300 milionů lidí, kteří už jsou bez práce tak dlouho, že ztratili všechny pracovní návyky, ztratili schopnost najít novou práci a pravděpodobně se z toho už dokonce života nedostanou. Sedí doma, spousta z nich mají problém s alkoholem, spousta z nich jsou na cestě bez domovectví. Když si vezmete, že ty lidi mají nějaké rodiny a podobně, tak je zasaženo přes milion lidí. A připomínám, když se Česká republika začíná připravovat na vstup do Unie, tak u nás tenhle problém vůbec neexistoval. Takže to je ta prosperita, kterou jsme dostali. Slibovali nám, že se přestane krást, ale to jsme ještě netušili, co to jsou ty takzvané evropské fondy. To jsme ještě neměli představu, co všechno se může dít. A ono nejen, že se krade. Tady byla dokonce vypěstována celá nová společenská vrstva, která vůbec nepracuje a která se živí jenom tím, že rozkrádá různé fondy. To je ta menší korupce. A slibovali nám i, že tady bude bezpečněji. Tak co? Cítíte se bezpečněji než v dobách, kdy jsme se o svou bezpečnost starali sami? Tuhle zemi nezachrání kvůli kouni, tuhle zemi zachrání bojovníci. Prosím vás, buďte bojovníci. Děkuju.